Vážení přátelé, a zde se nacházíme u stavby velmi pozoruhodné, která bude sloužit jako základ našeho ašrámu, ve kterém se budou sdružovat nejlepší duchovní bytosti z celé planety. Budou zde častí hosté z Indie, z Tibetu a z podobných končin. A tito duchovní mistři zde budou vyučovat základu meditace a také cesty do 5D, do 5. dimenze s nastávajícím koncem roku 2012. Přátelé, víte, že kdo to nestihne do 21. prosince má prostě smůlu. Tady z tohoto místa budeme odcházet do astrálních dimenzí až nad nedalekou Lisou horu, kam se teď pokusím zaměřit oko své kamery, jenže ouha, Lisá hora je v mlhách, stejně jako naše budoucnost. A tak přátelé, nashledanou.